16 jsem se nechal splnoletnit a během velmi krátké doby, během třeba půl roku, 7 měsíců, jsem o všechny ty peníze přišel. Takže jsem se na tom stal víceméně závislej. Vydělával jsem tenkrát jako 100 000 měsíčně z tradingu. Já jsem do mentoringu k dnešnímu dní dal třeba 6,5 milionu korun. Pro mě teď je priorita business a ne přítelkyně. Já zase poté chci jít jako all in na tu rodinu, na ty děti, opravdu se věnovat jim a proto se teď to snažím jako do 30 urvat. To zdraví nebyla pro mě priorita, zjistil, že jsem měl 165 hodnotu CRP v těle a při 200 můžeš začít umírat. A ten trading není o tom, že vezmeš víc tradeů a uděláš jako víc rozhodnutí, ale uděláš... Dnešním hostem je Jan Schreier. 21letý profit trader a podnikatel. Čau Honzo. Čau kluci. Ahoj. Honzo, je pravda, že podnikáš už od 13 let? Jo, je. Moje první podnikání bylo, že jsem opravoval PlayStationy a počítače. A to jsem začínal čerstvě, jak mě bylo 13, takže jo. Tam jsi teda vydělal peníze na kapitál a potom na tradování? No, dá se to tak říct, vydělal jsem tím prvních 250 000 v rozmezí třeba 18 měsíců. A vlastně kvůli tomu jsem se dostal k investování a eventuálně poté k tradingu. Ta story je taková, že já jsem vydělal tyhle peníze, moje rodina podnikala, děda podnikal, táta podnikal, dneska i máma podniká a zeptal jsem se vlastně dědy, který mě celou dobu vlastně jako radil a podporoval mě v tomhle tom začátečnickém podnikání, koupil mě třeba kompresor, první, který jsem k tomu potřeboval, tak jsem se vlastně ptal, co s těma penězma mám dělat a on mi řekl, investuj do akcí, teď děda byl akciový investor nebo zajímal se o to, ale obchodoval prostě jako v bance nebo kupoval akcie v bance, takže nebylo to klasické jako obchodování, jak známe my, nebo takový ten klasický přístup, který dneska je, ale obchodoval, řekl bych, tímhle s tím jako klasičtějším způsobem. No a řekl mi, že bych ty peníze měl investovat. To jsem samozřejmě nemohl, protože mě bylo 14 tenkrát, když jsem se tady proto rozhodl. Ale tenkrát ještě nebylo žádný KYC na Bitcoin, takže jsem se dostal vlastně přes PayPal prachy na burzu a takhle začala moje kariéra investora a tradera. Hezký, takže tvůj děda teda tě ovlivnil tímhle směrem. Jasně. Ty se potom teda dal na střední školu, která je zaměřená na tradování, pokud víme správně, nevíme. Ne. Já jsem chodil na 8letý Gimple a v prváku, kdy už jsem vydělával jako slušný peníze z tradingu, tak jsem se rozhodl, že přejdu na Trading Center, se to jmenovalo ta škola, ale byla to prostě jako obchodka. Takže jako s tradingem na finančních trzích to nemělo jako vůbec nic společného. Byla to soukromá obchodka 10 kilometrů od toho města, kde jsem bydlel, od Český Třebový v Litomyšli, tahle byla. A ta vidina zatím byla taková, že dostanu individuální plán, který jsem dostal. To znamená, odešel jsem v půlce prváku z Gimplu na tady ten Trading Center, tam jsem měl individuální studijní plán, takže jsem chodil do školy 3-4 hodiny týdně. A kvůli tomu jsem přišel. Takže jaký byl cíl? Teda proč jsi přicházel? Řekl jsi, už se budu věnovat profi jako tradingu full time? No jo, víceméně jo. Tak já jsem tenkrát byl vlastně jako v extrémní euforii. Vem si, že si, kolik tě v prváku? 16? 16 let. Já jsem teda měl odklad, takže já jsem byl vždycky ve třídě jako úplně ten nejstarší. Takže v prváku mi bylo 16 let, no. A vlastně vydělával jsem tenkrát jako 100 000 měsíčně z tradingu, to znamená, tenkrát to jako nikdo nevěděl, ale byl jsem jako v extrémní euforii, v extrémní bublině, v Litomyšli jsem si pronajmul kancelář, to znamená, že jsem vždycky ráno jezdil autobusem do kanclu, tam jsem seděl prostě 3-4 hodiny, zašel jsem si vždycky do školy napsat písemku a pak zpátky do kanclu a takhle vlastně vypadaly moje roky, když mě bylo 16, 17, 18, předtím, než jsem se přestěhoval do Prahy. Na tyhle časy jako nejlíp vzpomínám, protože o tom nikdo nevěděl, byl jsem to jenom já a byl to takový ten hustle, kdy jsem měl od rána do večera prostě posilovna, office, tenis, spánek a furt dokola takhle. A kdo byl tvůj vzor v tuhle chvíli? Protože říkáš, že jsi dělal všechno jakoby sám, tak to si možná v někom se viděl, nebo ne? Já jsem neměl jsem tenkrát vyloženě žádnýho vzora. Okay. Ne. Sledoval jsem spoustu lidí v té trading scéně. Já jsem se naučil trading od člověka, který se jmenoval Daniel z Chart Champions. To asi nebudete znát, ale založil pak jako docela dost úspěšnou komunitu,
která má dneska třeba 50 000 členů a já jsem tam byl, když jich tam bylo 150, takže já jsem byl takový ten OG member. A možná toho jsem viděl tenkrát jako nějakého vzora, protože jsem obchodoval přesně podle něho, obchodoval jsem ten stejný systém, tu stejnou strategii, to znamená možná ale rozhodně bych ho nebral, takže jsem jako chtěl být Daniel. Spíš jako chtěl jsem se inspirovat tím, co dělá, ale neměl jsem tenkrát vyloženě někoho, koho bych jako sledoval. Takže ty jsi vlastně celou dobu pracoval s vlastním kapitálem, který si teda těch 250 000 zhodnotil přes ten Bitcoin. No, tak jo, pojďme se dostat k téhle story. Ve 14 dal jsem 250 000 do Bitcoinu. Rodiče tenkrát o tom věděli, že jsem jako vydělával peníze těma PlayStationama, protože u mě to fungovalo tak, že jsem přišel z Gimplu, došli třeba 4-5 balíčků ke mně domů, ty lidi už pak posílali ty své PlayStationy prostě z celé republiky ke mně, což paradoxně nechápu to, já jsem tohle story strašně častokrát už opakoval takhle v podcastech, ve videích a dodnes ten business model nikdo nedělá. Když jsem se díval na Bazoš a na Facebook, tak jak jsem to dřív dělal já, tak to tam ty lidi dneska nenabízí. Já nechápu to, protože opravdu je to jako skvělý business, mega velkou marží. Já jsem si účtoval první 500 a pak 700 korun za vlastně kompletní vyčištění toho PSK. Dal jsem tam novou termální pastu, to znamená ten PlayStation vlastně jel jako mnohem potišejc než předtím, fungoval líp, nezahříval se, takže jsem měl lepší performance. Za 700 korun prostě jako skvělej deal pro tebe jako pro klienta a pro mě ta pasta stála třeba 700 korun, 500-700 korun a vydržela mi třeba na 40 PlayStationů. A to byl můj jediný náklad. A nářadí víceméně. A můj čas. A samozřejmě se to postupem času pořád snižovalo, ten čas, který jsem to dával. Takže když jsem začal, tak každý PlayStation mě trval 3-4 hodiny, potom mě trvalo 40 minut, protože už jsem jel prostě automaticky. Nicméně vydělal jsem teda po roce a půl cirka 250 000 korun. Koupil jsem si tenkrát nějaký Apple Watchky, koupil jsem si MacBook, to znamená zbylo mi, dejme tomu třeba kolem 200 000 nebo 210 000. Ty jsem dal do Bitcoinu. Držel jsem je tam třeba půl roku, tenkrát Bitcoin prostě rostl jenom nahoru, takže to bylo, něco jsem na tom vydělal. A pak jsem objevil leverage trading, takže jako futures trading, Bybit, BitMEX a tak dále, tyhle ty burzy, který Bybit dneska letí samozřejmě, ale tenkrát vlastně jako začínali, tenkrát hodně frčel BitMEX, to znamená obchodoval jsem tam, no a během velmi krátké doby, během třeba půl roku, 7 měsíců jsem o všechny ty peníze přišel. Takže jsem se na tom stal víceméně závislej. Já jsem tohle pak častokrát šířil v těch mých videích, kdy mě sledujou i část té mý audience. Jsou mladí kluci, kteří vlastně jakoby žijou ten sen toho projít tou stejnou cestou, jako jsem prošel já. A myslím si, že je velmi důležitý říct, že na tradingu se můžeš stát závislej. Pro mě to byl normálně jako vyloženě gambling. To znamená, já jsem tam poslal 50 000, ty jsem spálil během týdne a hnedka jsem tam poslal dalších 50 000 do té doby, dokud jsem nevyčerpal prostě všechny ty peníze, které jsem měl. A pak jsem to v nějakým svým psychickém breakdownu, který jsem z toho měl, řekl mámě, která mě zakázala přístup na všechny burzy, kontrolovala vyloženě, co s těma penězma dělám, protože pořád běžel ten můj business s těma PlayStationama. Dal jsem si 6 měsíců pauzu, vůbec jsem na trading nešahal, jenom jsem se vzdělával, jenom jsem měl demo účty a pak jsem přišel za svým dědou, že bych potřeboval peníze na trading a on mi je dal. To znamená, takhle poté začala ta moje profitabilní cesta, kdy jsem neměl své peníze a měl jsem asi 50 000 korun od dědy, který jsem obchodoval, což 50 000 na trading, kluci, to je jako strašně málo. Jo, že pro lidi možná, kteří třeba jako začíná sledujou to, tak obchodovat s 50 000 prostě jako nedává smysl. Protože k tomu, aby to smysl dávalo, tak potřebuješ hodně riskovat. A samozřejmě to v tradingu jako není ta cesta. To znamená, že budeš připákovávat ty své pozice, tak dřív nebo později prostě tě ty emoce doženou a pravděpodobně ten kapitál spálíš. Nicméně jsem tenkrát měl obrovský štěstí v tom, že ten Bitcoin rostl, prostě byl hodně volatilní a ta moje strategie fungovala jako skvěle, takže já jsem potočil malé množství peněz na stovky tisíc. To znamená, takhle já jsem přišel na ten svůj první kapitál. Rozhodně to nebylo tím, že jsem byl jako skvělý trader. Bylo to tím, že jsem zrovna byl jako ve správný čas na správném místě a měl jsem relativně správnou strategii a prostě dařilo se mi. To znamená, takhle já jsem se našetřil ten první kapitál, v 16 jsem se nechal splnoletnit a od té doby, když už máš stovky tisíc a jsi kluk, který má nulový náklady, můj pak jediný náklad byla kanceláře za 3 500 korun v Litomyšli, takže
vlastně jsem si žil jako skvělý život, neměl jsem žádný tlak a ten trading paradoxně ti jde nejlíp, když jako samozřejmě žádný tlak nemáš, jo. Ty si teda se nechal splnoletnit a potom si do toho nastoupil naplno. Mhm. Začal si to tradovat. Co si tradoval? Day trading? Bitcoin. Bitcoin. Day trading. Tradoval jsem pomocí footprint grafů. Nevím, jestli víš, co to je, nebo jestli znáte. Tak jsem obchodoval vlastně jako pomocí takzvaný order flow. No a dělal jsem day trading, kdy ta moje strategie byla hodně založená na trendech v průběhu toho dne. To znamená, když jsem měl jakoby trendový dny, to znamená, když ten graf jde ideálně do jednoho směru, tak v ten moment performovala nebo jako fungovala úplně nejlíp. Ta strategie funguje velmi špatně, když ten trh jde do boku, takže jako je rangeovej. Nicméně já jsem právě chytil to období, kdy ten graf šel prostě x měsíců jenom takhle nahoru, něco jako se děje teďka třeba na Nasdaqu. No a takže tohle prostě teďka jsi pořád sám, že jo, nemáš ještě žádnou firmu v téhle době. Jak jsi teda o tomhle přemýšlel? Už jsi měl nějaký cíl takhle možná změnit něco potom během pár let a založit si školu? Ne, to vůbec. Jak pro mě cíl pro mě tenkrát byl mít v 18 svoje auto a nějak jako dál jsem nad tím nepřemýšlel. Ale přišlo to v momentě, kdy jeden youtuber jmenuje se Karl the Moon a tenkrát vlastně kvůli němu já jsem začal obchodovat leverage trading, protože ten dělal marketing na to, že obchodování pomocí páky je skvělá věc, zaregistruj se tady na burzu přes můj link a dostaneš tady $10 bonus. Tak jsem já vlastně začal na té burze. Samozřejmě on měl affiliate, to znamená dostával provizi ze všech těch komisí, které já jsem tam platil. Nicméně on tenkrát jako byl obrovský boom jeho na socials a zároveň měl svoji komunitu. No a já jsem se do té komunity připojil a byly tam jako komunitní hovory. To znamená, že se tam mohl mluvit s dalšíma třeba 900 traderama, který byli na tom callu. No já jsem tam jednou začal ukazovat tyhle footprint grafy a vlastně lidi to neznali vůbec, co to je. A oproti klasickému grafu, kde máš buď to jenom čáru nebo nějaký svíčkový graf, tak najednou, když tam ukážeš footprint graf, tak já nevím, k čemu bych to přirovnal. Je to jako když jdeš Trabantem nebo v Porsche. Prostě rozdíl jako den a noc. Prostě ty footprint grafy vypadají mnohem víc složitěji, zobrazují ti mnohem více informací a ty oproti tomu normálnímu traderovi máš vlastně jako mnohem větší přehled, co se aktuálně v tom děje. To znamená, já jsem na tom callu dostával jako obrovskou pozornost a všechny to zajímalo. Takže jsem udělal asi 4-5 callů, na který jsem se takhle připojil a vždycky jsem tam jako vyprávěl o tom. A pak řekli, založ si svoji vlastní komunitu. Tak já jsem se založil svůj vlastní Discord a vlastně jsem takhle přetáhl ty lidi z těch callů na ten Discord. Takže já jsem reálně během dne od toho, co jsem založil ten Discord, měl na svém Discordu třeba 500 lidí. To byli ti, kteří mě sledovali tady na těch callech, takže já jsem trochu využil toho, že on měl tu skupinu. No a tam jsem dělal půl roku zadarmo přednášky vlastně o footprint grafech a pak tam někdo řekl, jestli nechci udělat jako kurz placený. To znamená za $70 jsem prodával členství, kde jsem živě obchodoval 3x, 4x týdně a vlastně ty lidi se mohli dívat na to, jak já traduju. To znamená, že vlastně jakoby tradovali se mnou na live streamech. Takže to byl začátek. To byl můj začátek. Výuky. Přesně tak. A na základě tohohle z toho jsem se poté dostal do Prahy. Protože mě právě viděl Kuba Roš z For Traders, který z toho, jak jsem to dneska pochopil, tak jsem byl asi třeba 5. na tom listu těch lidí, který oni vybírali. Takže měli prostě nějaký kandidáty jakoby přede mnou, kdy oni zakládali novou prop firmu a chtěli mít člověka, který bude z Česka, který umí anglicky a který dokáže 3x, 4x nebo 5x týdně udělat live stream, který bude 1-2 dlouhý a budu tam živě obchodovat a interagovat s těma lidma v tom chatu. A ti ostatní jim to odmítli a já jsem teda byl na tom 5. místě, já se to pamatuju dodnes, že tenkrát jsem vůbec nevěděl vlastně, kdo je Kuba, ani pořádně jsem nevěděl, jako jak ten biznes může se rozjet, jak to může fungovat, takže jsem to vůbec nebral jako na nějakou větší váhu. My jsme měli svůj první meeting a já si pamatuju, že byl v 9 a já jsem se v 10 zbudil a napsal jsem Kubovi, že jsem nemocnej, že nemůžu na call. Takže takhle byl náš první call, takže poté jsme to reschedulnuli, ale tím, že mě fakt jako potřebovali, tak jsem si nasmlouval docela dobrý podmínky a kvůli tomu jsem se přestěhoval do Prahy. No a takhle jsem se dostal vlastně k tomu, co dělám dnes. To znamená, já jsem se sem přestěhoval, jezdil jsem 4x týdně tady na Karlín dělat 2hodinový livestream. A pak jsem si tradoval sám doma v bytě, měl jsem k tomu fixní plat, protože jsem prostě dostával plat i za ty sessions, který byl jako dobrý.
můžu říct, přes 100 000 korun jsem dostával za to, že jsem týdně do toho dával 8 hodin. Takže jako pecka. Jako trader jsem se cítil skvěle, protože najednou jsem nemusel vyloženě vydělávat, protože mě chodil ten plat a v momentě, kdy ty na sobě nemáš ten tlak, tak ti to jde ještě víc. No a poté jsem vlastně začal nad tím přemýšlet, takže z toho můžu dělat biznis, že ty lidi to baví. A ta moje vize vždycky byla jít jako na celosvětový trh. To znamená prodávat dál subskripci za $70, streamovat na anglický trh, streamovat tady pro For Traders. A to byl ten můj biznis. No a pak jsem si uvědomil, že vlastně 90% lidí, kteří mě sledovali na těch For Traders streamech, tak byli Češi. Takže vlastně si viděl v analytikách, odkud ty lidi chodí. A i když to bylo v angličtině, tak všechno bylo v angličtině. No jasně. Okay. Jsem si říkal, no tak to udělám v češtině. A takhle vlastně vzniklo celý jako Funded Mind, nebo celý ten dnešní biznis, který já jedu. Super, tak taková přirozená cesta, že jsi zlepšoval, otevřely se nějaký dveře, ty jsi jima prošel, teda to vypadá. A tak to děláš asi do teďka. Takže ty teďka už netraduješ, nebo traduješ hodně omezeně? Dneska netraduju tím stylem, jak jsem tradoval dřív. To znamená, dřív jsem opravdu dělal day trading. V začátku první 2,5 roku se mi dařilo, tak jsem dělal scalping. To znamená, že bereš opravdu krátký pozice, který trvají pár minut. To je právě na základě toho order flow, na základě těch footprint grafů, protože ty vlastně využíváš toho, že vidíš nějakou jako krátkodobou absorpci nebo neefektivitu v tom trhu a sázíš na to, že ta neefektivita se nějak projeví v následujících minutách. Takže takhle jsem vlastně obchodoval. A poté jsem začal obchodovat s prop firmama, to znamená právě pomocí FTMO, pomocí For Traders. Takhle já jsem se pořádně a víc dostal k těm prop firmám, díky tomu, že jsem najednou viděl, že tady FTMO, a tenkrát možná byli dokonce i získej účet. No minimálně, když jsem o nich poprvé slyšel, tak byli získej účet, pak se přejmenovali na FTMO a vlastně nebyla to taková raketa, jaká je to dnes. No a já jsem zjistil, že můžeš získat milionový kapitál za cenu 10 000 korun, takže jsem vlastně jako do toho skočil. Nevěděl jsem, kde je ten catch, z začátku nevěděl jsem, jak to jako funguje. A paradoxně jsem splnil challenge hnedka na první pokus. Aha. Protože jsem jako věděl, co dělám, že já jsem tenkrát prostě jako byl trader s vlastním kapitálem. To znamená, ten model těch prop firm, jak oni vydělávají a proč ty tradeři ztrácejí, tam já jsem nepasoval, protože jsem věděl, že musíš používat nějaký risk management, že máš nějaký jako Sharpe ratio a všechny tyhle ty věci. To znamená, že jsem dokázal vlastně jakoby ten model porazit nebo tu challenge zvládnout. Pak jsem získal ten fundovaný účet a pak jsem se víc dostal do toho světa tím, že jsem právě tady byl jako pro For Traders a streamoval jsem, obchodoval jsem pro firmu účty, měl jsem portfolio různých pro firm, který jsem používal a zároveň vlastně jsem spoznal, že to je ten největší problém v tom tradingu. Proč ty lidi ztrácejí peníze. Když se dneska zaměříš, proč vlastně 90% lidí začíná s tradingem, tak je to kvůli tomu, že aktuálně nejsou spokojení s tou svojí finanční situací a chtějí vydělat prachy online. Jo, to je vlastně motivace většiny lidí. To znamená, ty nemáš peníze a jdeš do biznisu, kde peníze jsou extrémně nutné, protože s malým kapitálem nemůžeš vydělat. To prostě jako nejde. To znamená, že ty prop firmy, to je takový ten ideální jako start, jak ty dneska jako trader můžeš začít i s malým kapitálem. Myslím, že je dobrý, když nemám peníze, tak abych jako začal tradovat? Obecně? Jako ne... Myslím si, že s prop firmama dneska jo. Ale zase, musíme definovat, co znamená, že nemáš peníze. No právě. Jakože já se dokážu představit, že jako trading obecně, jako začít s tím, že chci nějak zhodnotit svůj kapitál v budoucnu, tak může být jako ten prop trading, což je vlastně jako, že mi poskytne, že jo, ta platforma kapitál. Jasně. Větší, než já mám. A zároveň o něj jako nemůžu přijít vlastně, protože tam je jenom ten poplatek vstupní, že jo. Takže to může být dobrý způsob, jak se naučit ten trading předtím, než to začnu obchodovat vlastníma penězma. Teoreticky. Teoreticky jo. Ale když ten kapitál nemám, že jo, tak není to jako moc rizikový vlastně pro ty lidi. Že oni by mohli jako vydělávat ty peníze i jinak, než jako tady zaplatit si challenge na pro tradingové platformě. Rozumím. A to je vlastně to, co my u nás dneska v tom Funded Mind děláme jinak. A proč ty naši studenti jsou tak úspěšní. Je to kvůli tomu, že většina lidí, kteří dneska jdou na prop firmy, tak nad tím přemýšlejí jako nad klasickým normálním tradingem. To znamená,
Oni jdou na simulovaný účet, který má nějak nastavený pravidla a nějak nastavený podmínky a jdou do prostředí, kde se téměř jako nedá vyhrát, pokud budeš obchodovat jako klasický trader s vlastním kapitálem. Řekněme ty procenta, myslím, že si tam zmiňuješ nějakých 95%, že jako lidí nesplní challenge. 95% lidí nesplní challenge. Myslím si, že dneska už je to spíš kolem 90, to znamená 10% lidí to zvládne. Okay. Z těch 10% pouze 20% vytáhne tu výplatu z těch firm. To znamená, v tom celkovém součtu je to cirka 2% lidí zvládne vytáhnout payout. Dočetl jsem se, že přítelkyni už máš hodně dlouho, tak je to pravda? Je, no. Jo, takže jste spolu od tvých začátků PlayStation jako začátku? Ne, to ne. Jsme spolu třeba od mých 16-17 let, kdy jsme měli nějaký jako pauzy v průběhu toho vztahu a tak dále, ale jsme ve vztahu, dejme tomu 6 let dnes. Hodně lidí jde na výšku, ty jsi nešel. Tak jak v tomhle vypadá jakoby ten vztah, když vlastně jsi full-time trader, že ještě máš další aktivity, které se toho týkají, tak potom často asi ta přítelkyně musí jakoby čekat na tebe, nebo jako, jak jste si hledali společný čas? To je velká věc, se kterou jsme jako bojovali, protože samozřejmě ten vztah pro tu přítelkyni jako není jednoduchý tím, že to pro ní může působit, že je takový jako druhý kolo u vozu, tím, že ona jasně ví, co je pro mě priorita v tom životě, což pro mě teď je priorita business a ne přítelkyně, tak to prostě jako je, ale máme to vysvětlený, ona to ví a ty priority se pro mě změní, až budu v jiné fázi života, ale teď je to pro mě ta budovací fáze. To znamená, že já jsem od ní jako potřeboval, aby ona žila svůj život, aby nebyla závislá vyloženě na mě, aby já, když jsem v kanclu do 10 do večera, se necítil tak, že ona na mě čeká a beze mě jako nemá vlastně co dělat. S tím jsme hodně bojovali, my jsme spolu vlastně jako bydleli, pak jsme spolu nějakou dobu nebydleli, pak jsme spolu zase bydleli. A pak jsme došli do bodu, kdy ty spolu nebydlíme a je to pro nás super v tom, že každý vlastně žijeme ten svůj život. Ona studuje, dělá nějakou práci pro nás, takže vytváří nějaké jako grafické banery a teďka jsme dělali třeba offline billboardy, tak ona vytvářela vlastně tu grafiku za těma billboardama a tak. Ale ta pointa je, že podle mě je důležité, aby každý ten člověk vlastně měl nějaký ten svůj cíl, žil ten svůj život a ten společný život žijeme v momentě, kdy se na sebe jakoby můžeme soustředit. To znamená, máme volný večer, tak jdeme na večeři, uděláme si jako hezký date, nebo spolu jedeme na 2 dny na dovolenou, kdy opravdu jako vypnu telefon a soustředíme se jenom na sebe. Ale v momentě, kdy je to tak, že přijdeš v 9 večer domů, vystresovaný z práce, extrémně unavený, teďka třeba ona čeká, že ty se jí budeš věnovat, ale ty nemůžeš, protože jsi unavený, tak to si myslím, že je taková jako smrt pro ten vztah. Takže tohle jsme se snažili nějak jako vyřešit, vyřešili jsme to a tohle pro nás jako hodně funguje. Takže když jste spolu, dá se říct, že oba na 100% jste tam. No, pro nás je to, není to o kvantitě, ale je to o kvalitě. To znamená, trávíme spolu určitě málo času oproti jako jiným párům, že jsme spolu třeba 2 dny v týdnu na 4 hodiny. Na druhou stranu, když jsme spolu, tak se sobě jako opravdu věnujeme. Že zahodíme telefon, jsme opravdu spolu, jsme přítomní v tom okamžiku. A ono si pak uvědomí, že takhle si myslím, že to máme jako my chlapi. Že s tou ženou seš večer třeba a přemýšlíš neustále nad tím biznisem, jsi třeba na telefonu, odepisuješ a ty řekneš, ale teď já jsem s tebou furt. A ona ti řekne, teď se mnou nejseš vůbec. A ty řekneš, ale tady spolu každý večer sedíme 2 hodiny na gauči a nevím, díváme se na televizi. A ona ti řekne, jo, ale ty hlavou jsi stejně jako někde jinde, odepisuješ na zprávy. A ty to bereš tak, že tam jsi s ní a ona to bere tak, že ty tam nejseš. A ona to je jako pravda, že jo. Ty ženy to tak prostě jako vnímají, musí se jim opravdu věnovat. A to znamená, že já jsem fakt přišel na to, no, společně v tom vztahu jsme si našli ten sweet point, kdy pro nás to není o tom být spolu furt, ale být spolu v ten kvalitní čas. Super. A zmínil se teda telefon, že se snaží na něm být minimálně, když jsi s přítelkyní, ale možná, že to platí i během dne. Já snažím se nepoužívat Instagram, mít ho odinstalovaný, většinu času se mi to daří. A někdy jako když mám nějaký slabší dny, kdy se nudím, tak se ho stáhnu a trošku poskroluju, ale mám odinstalovaný Instagram, pak ale používám normálně YouTube, takže abych Jardo vyloženě neřekl, jako že používám málo telefon. Telefon používám hodně, ale snažím se ho používat jako na věci, které pro ně dávají smysl. To znamená, nejvíc používanou aplikaci budu mít asi WhatsApp a druhou Slack.
a pak Safari třetí, Okay. kde jako prohledávám nějaký news a takovýhle věci. Pak až budu mít YouTube a Instagram a tak dále. Ty máš rád auta, že jo? Mhm. Sportovní, dražší trošku. Myslím. a hodinky. A dělá tě to šťastným, to, že máš jako vlastně věci, nebo jak to vnímáš vlastně? Auta jo, hodinky ne. Auta jo, auta jsou pro mě fakt věc, která mě jako strašně baví, naplňuje, že je vlastně to auto, který mám dnes, tak i po 2 letech, co ho mám, tak se do něho strašně těším. A fakt ho používám, že takovýhle sportovní auto, většinou v něm člověk najede pár tisíc kilometrů za rok. Já jsem každý rok průměrně najel 13 000 kilometrů na tom autě, takže jezdím relativně hodně. A jenom v létě, by the way. V zimě s ním nejezdím, to znamená za 6-7 měsíců najedu 13 000, takže opravdu jezdím jako daily, jezdím s ním hodně a tak dále. Hodinky, tam mě to bavilo vlastně jako sbírat za začátku a zároveň jsem si vždycky odůvodňoval, že to drží cenu, nebo možná, že to i trošku jako roste. Je to blbost, přímě. Takže to znamená, že jsi pořídil to, co jsi už chtěl, nebo co byl třeba tvůj cíl. Jo. A k čemu teďka používáš ty peníze, které jako vyděláš vlastně? No, tak doplňuji pořád do toho mýho portfolia, který spravuju. To znamená, část těch peněz dávám sem, část těch peněz dávám do rozvoje toho svého biznesu. To znamená, že dneska například ve Funded Mind stavíme takzvaný trading floor. Pro nás je to 400-metrová kancelář, kterou děláme si vlastně vlastní fit-out a je to takový první fyzický projekt, který my děláme, takže tam do toho místa já jsem chtěl jako hodně zainvestovat a bude to fungovat jako takový společný hub pro ty naše nejlepší tradery, takže jak pro moje mentory, tak pro ty nejlepší lidi ode mě z té komunity. Takže třeba do toho investuju. Zároveň si vytváříme vlastní software, který se jmenuje Trading Analyzer, který analyzuje makroekonomický data. Je to takovej Bloomberg terminál pro retail tradery, takže jsme vzali 1% Bloomberg terminálu, který je použitelný pro retailového obchodníka a místo toho, aby se splatil Bloomberg za $3,000 měsíčně, tak si můžeš koupit naší subscription, kde ti nějak sumarizujeme důležitý makroekonomický data a dáváme ti nějaký přehled o tom trhu. Takže například tam dávám peníze, ten vývoj není levnej, ale takhle. A pak samozřejmě mám nastavený pravidlo, že se snažím 30% peněz, který vydělám, utrácet. A za co utrácíš? Za studium? Nebo za jaký eventy? Cestování. Cestování mě hodně baví. Auta. Rodičům jsem třeba, tátovi jsem koupil auto, mámu beru na Maledivy, takže za takovýhle věci. Děláš si radost prostě. Jo. Super. Co tvoje další vztahy s rodinou? Ty jsi říkal, že si vlastně děláš radost i díky těm penězům i tvým rodičům. Trávíš s nimi taky hodně času, nebo teďka, když jsi v Praze, tak už se to změnilo? Ne, netrávím s nima čas. A mrzí mě to. Teďka jsme měli velký marketingový event, kde jsem dával takovou statistiku, že já si nemyslím, že ten trading vždycky musí být jako o penězích, ale je to právě o tom, že může získat trochu více času třeba pro sebe a pro tu svoji rodinu. A díval jsem se na průměr, kolik Češi, kteří žijou mimo své rodné město nebo mimo město, kde mají rodiče, tak jak často vidějí svoje rodiče. Zkuste hádat, jak často vidí člověk, který žije mimo. Je to v Čechách. To v Čechách tady. 1 za 2 měsíce třeba. Bych typoval. Asi tak nějak, no. Jednou za měsíc tam bylo. Okay. Ona jednou měsíčně, což pro mě asi to číslo taky vychází jednou měsíčně a pak když jsi spočítal vlastně, kolik těm rodičům je a v kolika průměrně ten člověk umře, tak ti vyjde, že toho člověka uvidíš cirka 190krát až 250krát do konce jeho života. Jo. A pak jsem si řekl, to je vlastně jako strašně málo. Takže hnedka po tom marketingovém eventu jsem jel za rodičema a chci si dát předsevzetí, že budu jezdit jako aspoň 2x tolik. A když jsme teda u těch rodičů, tak měli na tebe nějaký vliv během toho, když jsi jako začal si tradovat, nesnažili si tě dostat zpátky do školy, když to dropnul? No, jo. Já nemůžu vyloženě říct, jako, že by mě rodiče v tom jako super podporovali na té cestě, ale zároveň to chápu. Jo, vem si, že ty máš doma jakoby 16letýho kluka, který traduje na finančních trzích, zároveň jako ten rodič máš zkušenost s tím, že tam spálil 250 000, že na tom byl závislej a teďka ti říká, že chce opustit školu a že se tím bude živit, to je vlastně jako
Já to naprosto chápu, ty svoje rodiče, to znamená, nemám jim to jako vůbec za zlý, že mě v tom nějak jako extrémně nepodporovali. Oni mě podporovali v těch PlayStationech hodně naopak. Tam prostě viděli, že to je jako reálná věc, reálný biznis, můžeš to dělat při škole, v tom mě jako extrémně podporovali. Tady v tom tradingu úplně tolik ne, jo, ale jak jsem s tím bojoval, já jsem jako extrémně tvrdohlavej. To znamená, já když si něco myslím, tak je velmi jako těžký mě přesvědčit o opaku, takže já už jsem se jich pak ani neptal, ale když jsi splnoletněnej, tak se jich nemusíš ptát. Takže já jsem se neptal, donesl jsem tady prostě jako ukončení o studiu, to bylo 1. září, nebo hnedka, jak se otevřela další ročník, takže jsem donesl ukončení a ukončil jsem studium. Jak teda se ty staráš o zdraví s tím, že teda máš tenhle biznis, který ti zabírá čas, máš přítelkyni, s kterou chceš trávit čas, jak to zvládáš ještě teda skloubit? No, to zdraví nebyla pro mě priorita, dával jsem ho trochu jako stranou. My jsme se tady bavili před podcastem vlastně o nějakých WUP statistikách, takže nosím takový ten náramek, prostě, který máš na zápěstí, nebo já ho mám tady na bicepsu. Nesoustředil jsem se na zdraví, byl jsem ale v Dubaji vlastně 2 měsíce zpátky a prožil jsem si tam jako šílenou nemoc, když jsem podle mě už fakt dojížděl jako velkou hranu, že jsem jako dlouhý období málo spal, byl jsem hodně ve stresu, propouštěl jsem nějaký jako lidi u mě v týmu, nějaký jako klíčoví lidi ode mě z týmu odcházeli, takže děli se jako velký změny v té firmě. Na psychiku to pro mě bylo těžký a dostal jsem v Dubaji nějaký jako extrémní zánět, kdy jsem měl jako extrémní horečky, strašně mě bolelo v krku, takže jsem opravdu nemohl jako mluvit, pít, jíst, tak jsem si zavolal doktora, ten zjistil, že jsem měl 165 hodnotu CRP v těle, člověk normálně má do 5 a při 200 můžeš začít umírat na ten zánět, který máš v těle, to znamená, že to bylo fakt jako docela vážný a to mě rozhodilo úplně ze všeho na 6 týdnů, kdy jsem fakt jako dostal jsem antibiotika do žíly a pak jsem dobíral ještě 3 antibiotika různý druhy, abych se toho zbavil. A tam jsem si uvědomil, že zase to musím trošku více vybalancovat. Že já nevím, jestli jsem ten správný člověk, kterýho se můžeš ptát na to. Nás zajímá, jak to děláš ty. Nechceme po tebe, jakože, abys byl nejlepší ve všem, takže já mám takový hodně tvrdý mindset v těch věcech. Víš, že vlastně jako právě oproti mladým lidem, který dneska třeba vidím, tak spousta lidí jsou prostě měkký, jako řeknu to tak, jak to je, jsou měkký, jako nevydržej prostě jet dlouhou dobu, sesypou se, ten tlak nevydržej. Já jsem zase typ, že když něco chci, tak se hecnu a jsem schopný půl roku spát 5 hodin denně a jet prostě od pondělí do neděle. A neexistuje pro mě jako nic jiného. Takže tyhle období tam byly, jo? Že jsi spal jasně, prostě 5 hodin a stačilo to, nebo jakoby muselo to stačit? 5 hodin, 8 kafí, nezdravý jídlo, do toho cvičíš, chodíš na florbal. Jo, takže jako jo, tohle mě pak dohnalo. Takže nějaký sport teda děláš? Jo. Fitness, florbal, ještě něco? Mám doma fitko, chodím na florbal, občas hraju tenis, když je čas. A teďka se soustředím mnohem více na spánek, a teďka držím keto dietu. Ale. Takže jako teď se to snažím balancovat, ale tak já to mám rád v tom životě, že já mám takový sezónky, víš, že vlastně jako mám sezónu extrémního biznesu, extrémního tlaku, to je většinou pro mě třeba od října do května. A pak zase v létě si trochu více užívám, takže klidně jedu na dovolenou na 2 týdny, piju alkohol, získávám jako ty vzpomínky s těma kámošema, s tou rodinou, s přítelkyní a pak zase zpátky jdu jako all in business. Takže já jsem takový ten člověk, který dělá jako všechno all in. To znamená, se mnou jako když jedeš na Ibizu, tak půjdu all in. A budu spát 2 hodiny denně celý týden a budeme tam s klukama vařit prostě a mít srandu. Když pojedu, já nevím, když jdu hrát florbal, tak se snažím mít all in. Když dělám business, tak jdu all in. Já nedělám nic jako napůl. Jo, ale uvědomuji si, že třeba v tomhletom věku, nebo teďka se v nějaké fázi životní, že tomu můžeš věnovat, že nemáš žádné závazky. Jo, máš jakoby, že nemáš děti. 100%. Rodinu. Proto já vím, kam se snažíš dostat. Tím, že mě je 21, tak já to fakt mám naplánovaný tak, že ideálně bych chtěl mít zainvestovanou nějakou částku do 30. A to je vlastně ten můj biznesový cíl. Ty se ptal na můj biznesový cíl. Pro mě cíl není být jako miliardář třeba. Já v tom nevidím nic jako samozřejmě super, ale není to můj cíl. Můj cíl je mít zainvestovanou nějakou částku, dostávat relativně pasivně nějaký jako příjem z investic, který máš a žít život poté s rodinou, věnovat se těm dětem a právě tady vidíš ten můj all-in mindset, kdy já zase poté chci jít jako all-in na tu rodinu, na ty děti,
opravdu se věnovat jim a proto se teď to snažím jako do 30 urvat. Já se říkám, jestli jako to je možný, víš, že jestli nebudeš mít jako pořád takovej vlastně přístup, že budeš chtít pořád jako, bude tě to bavit vlastně, budeš chtít víc a víc, jo. Mně to tak přijde trošku. Já nedokážu říct. Nedokážu říct, jo. Já ti nedokážu tvrdit, nemůžu ti tvrdit, že hele, až budu otec, tak se budu věnovat jenom... Ne, já to nechci ani. Ale no, já jsem zvědavý vlastně na tu tvoji cestu, jestli potom jako zvolníš vlastně a budeš jakoby mít tu rodinu, děti a budeš jako v klidu a budeš si užívat toho klidu. Já doufám, že jo. Doufám, že jo, ale nebo jestli budeš nejsem tak... o tom 100%. Takže kolik hodin spíš teďka poslední dobou? Teď spím dost, teď spím 7,5 hodiny třeba. Nádhera. Ale víme o tobě, že piješ hodně kávy, takže kolik je to? Hele, kdy, ale tak v průměru třeba dejme tomu 6. 6 kafí denně? 6 kafí denně, ale nějaký z toho jsou double espresso. Myslím, že něco jsme slyšeli 4 double espresso denně. Je to pravda? No, tak jsou to double espresso, no. Ale zase se dám trochu mlíka, že jo. To nevyruší ten kofein. Jo. Já tady mám takovou kalkulačku kofeinu a vlastně, když si tedy dáš 4 double espressa během toho dne, jedno v 8, pak v 10, 12:30 a ve 3, kdyby bylo poslední, a šel si spát o půlnoci, tak jsem právě ti to chtěl ukázat, okay. Protože ještě právě v noci, když si lehneš do postele, tady podle kalkulačky budeš mít skoro 100 mg kofeinu v sobě. Okay. Co to znamená? To znamená, že si představ, že celý den nic nepiješ, žádný kofein, a pak před spaní si prostě dáš panáka a půl, než shot a půl prostě kávy a budeš si říkat, teď se pěkně vyspím. Tak jenom abys tohle jakoby věděl, možná nevím, jestli jste to uvědomil, že a to je jakoby poslední, když si dáš kávu ve 3, když si pak třeba dáš ještě nějakou maču večer nebo Red Bull, tak prostě, že jo, to budeš mít, máš to jako mozku toho hodně. A pak ti to ovlivňuje ten hluboký spánek, to jenom jsem chtěl říct, že aby si z toho byl vědomý, že pak vlastně možná se nemusíš cítit tak dobře ráno, jak by se cítil, kdybys možná skončil dřív s tím kofeinem během dne, anebo byl o něco méně. Co vlastně tobě dává ten kofein? No energie v průběhu toho dne. Jo, cítíš to. Ale já jsem zkoušel měsíc, kdy jsem nepil kávu. Za tím účelem, že jsem právě chtěl zjistit, jestli se budu cítit líp. A ne, cítil jsem se hůř. I 3., 4. týden jsem se cítil hůř. To znamená, byl jsem jako více unavený v průběhu dne. Mě káva chutná, takže jako pro mě je vlastně downside to, že ji nemůžu pít. Nejenom kvůli té energii, ale kvůli té chuti. A neviděl jsem vlastně jako výrazný rozdíl v tom, že bych se cítil, stával s větší energií, cítil se líp, ne? To byla. A viděl jsi nějaký změny teda ale v těch datech? Jestli ne, já jsem taky rád ještě nenosil. Ne. Ale vlastně, když jsem ti ukazoval moje data, tak třeba ten hluboký spánek, který ti ukazuje jako ten počet, kolik bys ho měl mít, tak já ho skoro vždycky mám. Jo, kolik máš? No, to už teďka nebudeme asi možná vytahovat, ale máš kolem 20%, myslíš? Jo. I s tou kávou. Jo. Tam jde jenom o to, že vlastně i když jakoby lidi, co pijou hodně kávy, usnou a možná ten hluboký spánek jako mají, že ten algoritmus vyhodnotí, tady v téhle chvíli je hluboký spánek, pak je rozdíl hluboký a hluboký, jo? Že kdyby se byl v laborce, tak se opravdu ukáže, jak ten hluboký je, jak kvalitní. A potom, jako čím samozřejmě hlubší, tak tím lepší. Jakože v tom mozku se něco děje a když ta elektrická aktivita je prostě nějaká, tak je to lepší, než potom jako... To znamená, na kolik kafí bych to měl snížit podle tebe? No, my chceme usínat ve chvíli, když v mozku už jako je minimum toho kofeinu. A on ten kofein má poločas rozpadu 5 až 7 hodin, něco takového, takže kdybys pil jenom dopoledne, ideální, jako, ale no, chtěl bys si to tak nějak vypočítat. Počkej, tak prostě 5 až 7 hodin rozpad? Poločas. Jo. Okay. Jo, a ono pak to jde exponenciálně jako dolů. Takže jakoby, když ty si taky dáš, no počítej 10 hodin, že v tobě je ten kofein. Okay. Ty teďka víš asi, co ti funguje, ale možná by to, ta regenerace by mohla být ještě lepší. Okay. Takže to bylo asi jenom tak vsuvka o spánku. Cvičím. Spíš teda relativně dobře teďka v poslední. Spím dobře, nemám konzistenci dobrou, ale jinak spím, spím dobře. Medituju, mám mentálního kouče, to znamená, to ještě dělám pro své zdraví. No co ještě? Dávám studený sprchy,
Cold plunge. Ráno? Jo. A děláš to každý den? Nebo to je prostě jako... Meditaci? No obecně to, co teďka říkáš. Ne úplně každý den, třeba o víkendu to nedělám, upřímně. Takže se ti daří jako v průběhu týdne, prostě máš nějakou rutinu. Jo. Já jsem hodně jako rutinní člověk. To znamená, že mám rád jako rutiny, mám to nějak nalajnovaný. Máš to v kalendáři, jakože Ne, to ne. ráno, ne? To tak ráno vstanu z postele, napiju se vody, dám si elektrolyty, jdu si vyčistit zuby, dám studenou sprchu, dám snídaní, jdu do gymu a medituju jednou týdně, kdy mám takovou jako hlubokou meditaci právě jako s mentálním koučem. Takže takhle. Meditoval jsem 2 roky v kuse každý den, bez přestání a pak už jsem v tom neviděl benefit, upřímně. Pro mě během 15-minutové meditace, kdy to jakoby tlačíš, že víš, že každý ráno musíš, tak se plně stejně nedokážeš dostat do toho stavu, kdy seš jakoby v té hluboké meditaci, kdy to pro mě mělo nějaký benefit. To znamená, že jsem místo meditace bych to nazval nějaký jako dechový cvičení, kde jsem se já nějak uklidnil, ale nenazýval bych to takhle zpětně meditací. Co stres teda? Jakože meditace je dobrá proti tomu. Cítíš se teda pod tlakem, pod stresem? Jako stresuješ se každý den? Vlastně něco na tebe leží? Určitě. Tak je to, podle mě, když budeš firmu a máš pod sebou nějaký lidi a máš nějaké jako závazky a tak dále, tak vždycky přirozeně budeš trochu pod stresem. Ale já jsem na druhou stranu rád pod stresem. Já podle mě jako dobře performuji, když jsem pod stresem. Mě stres jako nevyřadí úplně ze hry. Naopak vlastně pod tím tlakem dokážu jako vytvářet rozhodnutí, které častokrát bývají docela dobrý, podle toho, co vidíme v té firmě a jako funguje to pro mě. To znamená, mě jako vyloženě nevadí být ve stresu. OK, nevadí ti to, umíš s tím pracovat. Jo. Nice. Co by si doporučil jako lidem, co třeba tradujou, nebo obecně, co jako tím procházejí taky, aby zařadili třeba do svého každodenní rutiny, aby ten stres zmírnili a performovali líp? Tak ty podle mě vždycky musíš vlastně objevit, jako proč jsi v tom stresu. To znamená, většina traderů je ve stresu kvůli tomu, že určitě jsi schopný to dotáhnout na 200 až 500 tisíc korun měsíčně. Že ty nemůžeš obchodovat pro firmu účty jako klasický vlastní kapitál. Spousta lidí si myslí, že já na tom affiliateu vydělávám jako 100 000 měsíčně. Ta auta jsou pro mě fakt věc, která mě jako strašně baví. Dneska například ve Funded Mind stavíme takzvaný trading floor. Je to takový první fyzický projekt, který my děláme. Já mám beru na Maledivy. Schválně neříkám, že je to reálná práce, protože si myslím, že ten trading musí stavět jako biznis. A ten cíl tam je strať co nejméně peněz. Že 90% lidí opravdu na začátku ztratí ty peníze. Pokud prodáváš kurzy, tak neprodáváš informace. Teďka máme veřejnou výzvu, kde během 90 dní chceme zajistit payout 100 000 korun. Třeba já jsem ve stresu kvůli tomu, že jsem utratil přes 600 000 euro na trading floor, zavázal jsem se na 5 let, ten trh se nechová teďka logicky. Že máš třeba měsíc, kdy ten trh ti prostě nedává ty příležitosti, tak se u nás můžeš stát mentorem. Myslím si, že to může být konec toho diskrečního tradingu.